Co děláš? Čistím si zuby, no tak nepotřebujeme mít vodopády, ne? Já jsem na to zvyklý, mít zkušený. Tak to prosím tě, zastav a neutráš si zbytečně vodou. Víš, kolik to vždycky stojí? Docela málo. No, tak si úplně vedle. Co děláš? Mýho oblečení. Proč ho měješ v dřeze? Tak, mu se to líbí. Pračka je mnohem ekologičtější, spotřebuje méně vody a je až levnější. Fakt? Dobré, tak na to kašlu a jdu teda to mít do pračky.